Tak zaber trochu. Zaber, pojď. Pojď. Tak musíš zabrat. Zaber, pojď ke mně. Ne. Pojď ke mně. Ne. Dělej, Bratislave, pojď. Ne. Tak já ti s tím odjedu. Tady mají takové Wolfgasteinu pingvíně. To je kasička. A tady se pogre bránou slavy. To je na ten let. Au. Tam jdeš! Tam jdi na lavičku. A to je takhle Ice Arena a Horšky.